Jemingo, nazdar psychiatrice, budu se vidět přes díl, smůžete, jak je tam složení a tak dále. Dal jsem tam nějaké štupko se, nějak se to, doufám, že se nějak opraví, nic se nemají přijít, mraz zase. Vybro stvrdí už teda večer, já si myslím, že jsem na čtvrtek, že teď je docela jakože i teplo, uvidíme. Já tedy jedu pro čáčulínku, jedu teda s klasickým vatrem a psychiatrickou mámou. Uvidím, možná tam čáčulka. Bouška. Zůstane. No a potom mám ještě trénu, si musím hodit. Nějaký sparingy. Je to moc. Work. A zde mi tady ještě hodím třeba večer oko. Jaká je situation. Zatím tady teď pohoda, že? A ještě se teda pobavím s Ondou a Kačenkou. Jak jsou teda na to ve stanu, kdyby fakt byly totální mrazose. Ale už, ona prostě močí. Což není úplně na pěstíček. Každopádně žirávka, zde bude pás taky bytě. Vám si to nelíbí, ale víme, že když bude tam stát, jako už jim oni vyhodí. S tím souhlasím, co jako, aby se tam válala, chlastala, seděla a hodně čuměla. Ale ona má ty stranky a brala sucky, takže ona jim to něco teď koupí. Ona si vykoupí, takže se tam může válet, takže to asi jako OK. Maruška blikající, že jo, vajno se dostane, co koupí z důchodu, nic, no to. A hladí pro hladíčka vždycky, že jo, cigarety a vajno z té jasný. A to se mu dáš. Až teda má tam hrozný mrník, cankos a netopí se. Tak všude dřevo. Nic, necháme je open. Budu mít dnes brkyzosy, asi v pátek. V pátek to budu vozit sobotu stát, asi s fotrem. Protože jako černá může až pátek, sobota. Takže my všechno víme. Tyjo, teď jsem si vzpomněl moje na dýho. Jdeme open. A tu se podletí zda. Tam je židlička ze včera. Zajímá, jestli to někdo vzal, protože můžeme zjistit, že lidé také často fádají. Děkujeme. Mám přívěs, vidíš? Pane, bych to mohl vzít. Jo, vidíš to? Krásná židlička už je v trapu. Tady byl spacáko včera. Je to teda vybraný, jo, ale vidíš to. Pak jenom vysvěděl, že lidé fárají dnes a denně. Kvakva. Jako herec na mnou. Plný kočárek kravinosu, nebo nevím čeho. Další herec. Je úplně hodně, ten smrdí normálně až z té dálky. A jedem za dědou a babí? No. Jo, pím. Já to jako svedu na tebe roky. Roky tady usnul a já vlastně ne. Já jsem usnul roky, jo, tak jsme slyšeli. Myslím, usnul, roky. A ten kdo začíná opět padat snížek, takže nevím teda v noci, jestli opravdu má být ten mrazos. Ale fakt i zima. A mokro, takže kdo nemá dřevo, taky víte kde. Vlh. Děkuju, už to své. Mě asi Kačenka je odejítá. Jdem. Ty bingos, no? Půjdej. Naďa, to je jasný. Kdo? Naďa. Naďa? No, ne. Jaká Naďa? Naděnka, ne? Ne, táta, ne. No, žirafa, vím, že tam je, no, to vím, no. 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 Ale myslíte, já se nechám přes druhou zimu. Olej to neprý zima, mrzuly kolena, nožičky, všechno. Jo, dej mi prosím na ucho, já to hnedka obsadím dneska ten barák, Ondrovi. Dej mi, perfektní. Počkej. Souhlasím, no. No, Kačenko. Čau. Čau, budeš tam, jo, přes zimu, jo? Ale ne, já tam půjdu vždycky, tak já nevím, na 12 dny a potom... To je nesmysl, Kačenko, to já to obsadím, ať tam je Ondra s Kačenkou, já to obsadím, to je kravina. Co? Že si tam dojdu uklidit. Jo. Ale musí tam věci nějaký na sebe. No počkej, co je dneska? Úterý. Jo. No tak to můžeme dneska ještě stropit, ať tam nemusí dneska, má být mrazy, má být minus 10, 12 stupňů. Já vím.
Tak ať tam teda jsou, to je perfektní. Já jako souhlasím, jasně. Když máš možnost, tak tam buď. Perfektní. No, tak já bych mi to udělal. Já pro tebe můžu zajet. Já už tady končím. No, ať tam jdou, tam je, víš co, venku mráz. Já už to vlastně mám hotový, takže to ještě do boxu si, dám si protein a jdu k vám. Jo, tak já se začnu pomalu oblíkat. Jo, perfektní, jo, chválím vás. Jo, čau, jebingos. Čau, čau, čau. Čau, tak to se vyřešilo, takže to je perfektní. Open. Ty jo, dobím si teda telefon, fakt sněho, zima. A toto je nejlepší řešení, lidé. Já jsem to tušil, že prostě žirafa tam zůstane a chce tam být. My jsme ještě vyhodili, tak to mě nezajímá. To tam prostě bude Ondě s Kačenkou, jo. Takže počkej, já ještě zavolám. Rychle zavolám. Nemůžu mít telefon dobitý. Čenčátka možná. Jestli tam je Ondě. Čenčátka. Jestli už tam jsou. Takže, aha. Máš ještě telefon. Nebarost, tak to dnes bude chodit. Nička, když asi nevím, jestli mám nějaké číslo od Rando. Z nich taky nikdo nemá telefon, bude být. Dávaš jim tam normálně powerbanku, agrobanku. Takže mi to stejně nemá, už asi trošku ve tmě, no. Nevím, že žirafa může chodit. Jo. Já jsem to urychlil na ten odpad, protože toto je důležitější. Čus, hele, je tam Ondě s Kačkou. Jo? Takže skoro teď, tak se no, jsou tam, jo? Jo, jsou tady, jo. Tak já přijedu, nevím, během řádu je třeba půl hodiny, 40 minut, potřebuji s nima nutně mluvit, důležitě, jo? Tak, toho teda, Ne, tak já nevím, půl hodiny, 40 minut, ale na mě počkaj, potřebuji s nima důležitý rozhovor, jo? Děkuji, ale na mě počkaj, jo? Jo, jo? Okay. Hodnej, díky, jebingos, čus. Čus. Tak jen to řeknu face to face. Pim. My jsme venku je docela hnusos, jo? Pomalenicos s takovým deštěm. Možná se domluvím jenom s žirafkou, ať mi řekne, co tam jakoby chce dát stranou. Někam třeba do té skříně. Což tam má asi, co tam má. Uloví. Jo, aby nemusela jezdit. A jdu si s ním domluvit, dát mi klíč. Další se mi napadlo. Kdyby náhodou chtěl Lotrando se vrátit back, já si myslím, že Ondě s Kačenkou chtějí být takový spíš interní, že by tam byli všichni vždycky jako nacpaný. Ale byla by to také možnost, že by měli velký barák, jsou dva. Lotrando je sám. To je taky další možnost, takže tam prostě probereme. Každopádně jedu hned, protože dva lidé, kteří jsou ve stanu a fakt má být mrazos, můžou být dneska v baráku a samozřejmě budou. Tak doufám, že řeknou, že chtějí. Že? Ten provoz je minimálně zvláštní, jedeme open. Můžu říct si, opravdu ten provoz je masakrující. 17.30, hodinu zpátky, 16.30, jo. Dobro, že já tady mi tam půjdu a dám nějaký cíga v placu. Jak říká jistý žirafa, je, kulaté. Tady dostanu kulaté. A fakt jakože, myslím si, že tam nemusí ani chodit. Teď. Ať mi dá klíček. Hlavně jsem to takzvaně spáchal okamžitě, aby se to třeba ještě rozmyslila, jelikož až ji Riku už vyhodí s prezidentem, což je možné, že bude dneska asi ne, zítra, za týden, za měsíc, tak kam půjde? Žirafko, bohužel! Víš vlastně v té kočandě, jak s ním byla, že jo, v tom bytě. Nebo nevím, jo. Takže páně, teď můžou dneska bydlet dva lidé, kteří jsou ve stanu. Mají být mrazy, velký mrazy a Ondě, ten bude topit perfektně dřevo. Ten je mega snaživý. Měl dostat ten baráček, co má Václavka a Zdenička. Víme, že Václavce nebo Zdeničce musíme mít kamínka, protože tam mám malý otvor, musí mít větší, aby tam mohla házet vlastně celý kontejnery dřeva, jo, na uhlí. Ale opravdu Ondě je prostě perfektní, jo. A když bude Kačenka, tak zvoně trošičku mokrá. Tak, mám tady ještě ten spacák jsem vzal, už je docela dobrý, takže uvidíme, tam jestli se tam nechá nějaký peřenosy a zase jakože to vymyslíme. Zase třeba může se najít nějaký člověk, je to vojenský, který ho bude nutně, já nevím, bude někde spát pod mostem, nevím. Ale my se budeme stopit, takže když bude mokrá, tak to zase uschne. Pak je u těch lidí je všude extrém. Ne,
nebo jsem jel a docela dlouho. Tak už jdeme parkovat ti. Ježiši, tady je prostor obávaného bojovníka. Ježišmarja, můžeš mu vůbec vět? A my jdeme openness. Vidím tady koberec, co spí po sobě, ale tady nemám kam ho dát. Tady klíče mám, cigaretu jsem stačil. A já jsem tam stále open, ale víš co, ona žirafka tady brala. Takže teď jsou, to teď mají rádi, že jo, když brala. Že tam asi kupuje, ale víme, jak to tam chodí a kdy prezident vyhazuje všechny, samozřejmě. A mi bylo úplně jasný, že se tam chce prostě nadspat. Hele, tady jsou nějaké koberce. To je takový dobrý, to je hodně dobrý koberec. To je hodně dobrý koberec. Co jiné za to pěli? Já si udám, když tak tam někam dozadu. Uvidíme. Tak, jdeme do bytovců. Open. Kde tady všechno je? Jo, to není. Jo, to není byt. To není Jarda? Ne, to je dobré. Tak, jdu se. Ho. Navrhnuji, že i ty věci tam nějaký skříně, nebo co tam má, co bude chtít. Aby se táhla teď v tom hnoji, pomalu. Hnáty křivé, pod plachetkou osoba, tam zpátky. Může si třeba z jího splní zajet, ale dneska už tam budu spát. Jo, to mám takhle. Takhle. Pane Jarušku! To jsem správně. Pane Jarušku! Ano, Vojku. Kolik vás tady je? Vojku, tyjo, já jsem tu... Vypni zvuk. Vypni prosím to, jenom ta televizku, můžeš na seřinku. Jo. Psychopat. Jo, počkej, vám si jsou tady? Asi jo, víš. Máš tady docela pořádek. Jo, ty máš taky boty? Seřinka má boty? No, ale jo, takhle, počkej. To jsem si s tebou domluvit, ty moje lásko. Wow! Pane prezidente, ťukinky? Chci se tomu domluvit, no. Jestli bychom to nestropili zítra, když tam je tma dopoledne. A chumelí, ale že, už by tam teď mohli spát, jestli tam nemáš něco takový závratný, já tě uklidním. To bylo dobrý, lepší, víš, než tam je tady to takový marastu. Pokud mi řekneš, co tam chceš dát teď na stranu, nebo... Já si tam vemu jenom oblečení, co tak, tam mám. Tak to jo, tak to dám do toho, tak bych ti to dal... Jo, mám, ale ty asi to pozbírám. No, jo, ať mě to Káťa tam nechá, že si to uklidím já. Kdyby náhodou ještě byl dneska ve stanu, uvidíme, kolik má být dneska stupňů, jestli už má být ten velký jo. Dneska mám být no právě. Jo, ať tam jdou, jo. Hele, ať si zatopěj, předník je skoro plnej. Ať tam jsou. Jasně. Já proti tomu nemám ani půl slova. To je nejlepší, oni jsou ve stanu. Hele, hlavně ať mě nešahaj na tu tašku, co mám takhle pod postelí. Počkej, jsi nebudu brát. No, tam mám vibrátory a tak. Ale co? Dobře, tak jo, to, že to víme, já si zastavím. Už jsme domluvení, nemusíme. Na desítku.
No, když to bude třeba půl, tři, prdě, jo, tady, no. Pohoda. Přijdu se nahoru, odvezu si tě, dovalíš a přivezu. Super. Odvezí, můžeš, no, ale tě přijde zpátky. Já musím do práce, je hrozný provoz. Fakt? Co šílej, jo. Do práce ne, z práce. Tak to jsem rád, že takhle to máme vyšlení. Jo, klidu. Cibulos. Udělám játram. Vyhle, přijdu, kdyby cokoliv, volíme si. Noviny na záto. Ať si zatopěj. On to asi on zvládne i bez. On je velice šikovný. Já a... Já vím. Ale jako se může podívat, co dávají. Jo. Tak to teď asi dopadlo. Jo, pane prezidente, já zase se... Můžeš se přemístit velice rychle, nevadí? Ano. Já už musím jet. Šikinka. Ať mě nechaj, ať mě tam nechaj ty moje věci. Já to mám taky hromadu. Ono je možný, že dneska tam se ještě nebudu spát. Ale už jim to navrhnu, když je minus 10, že jo? Je to tak? Ať se zatopěj. Já tam jdu. Ale bacha. No. Hulej ty kam, ne jako prsa. To se vymyslí. Dole ve skříni. No. Úplně dole. Ano, vidím. Je ten beton. Co mě tam dovez Roman. Jo, to pak mi se řekneš, dejtra neschodit nebudou, no. No, ono je to lepší do studený, na studený kamen. A ty to mi nebudu vychovit dělat ve tmě. To udělám jist dejtra. To jsou ty baterky do toho rádia, jo? Co tam je to rádio, jo? Jo. Ty jsi nejlepší. Chápeš to tak, když žiravka je hodná? Tak já jdu, jo? Děkuji. Ježiš, já jsem byl zase zlej, jste se zeprával s policajtama. Jo. A s bráchou. No, můžu já být jiný hodnej? Můžu. Ano, můžu já být taky jiný hodnej, chci mi dovolit třeba prince? Ne. Pa, jo? Jo, hodná, perfektní. To bylo nahonu zdali tom hnoji, jo? Jo. Jo. Hodná, já půl desítky, tam myslím nejdřív. Pa, lásko. Miluji tě. Tak dobrou, jeden gos. Ano? Ano. Kej kot na to. Na to, to mě nahrál ty hry. Ty prasečiny? To mě nahrál ty hry. Tam je kot? Proč ne? Nuly, sami nuly ne, máte kot. Ale jaký je kot? Jaký kot? Na hry? Až já musím zavolat, já nevím kámo. Kot jako na hry? Tam je žádný kód, když to měl bez kódu. No. To je bez kódu. To je kód. Nemůže být kód. Není. Můžete nahrát hry do... Prezident. Co? A kód. Ale to je... To máš co jiného, ale to nejsou hry. To není, no. No. To je co jiného, hry máš dva švry. Máš švry hry. Já mám diamanty, si můžu hrát, heč? Cí, jo, perfektně. Já to ještě nezjistím, jo? Jo. Jo, ale myslím, že nemáš žádný kódy. To nemá. Nemáš. Kód je prezident. Tak, je bingo. Já jsem prchlivý. A já si jdu po schodech. Po schodoch. Poznávám po schodech. Po ľuďoch, po schodoch. Co jste to za ľudia? Open! Vůbec nechám, jestli tady open, ale vím o tom. Nebo o něm, ale... Jako mohli si tím zateplit, víš jak, ale musím si trápit, protože my jedeme, klosové, já jsem z toho úplně natěšený, rozdováděný, nemám klíče. Říct tu zprávu Ondovi, fakt, já teď nevím co, jestli na to řeknou, jako uoo, nebo lepší stan, nebo Lotrando řekne, já chci svůj baráček, nebo, že má taky jakoby kam na nic moc, nebo nevím, jo. Co si o to myslíte, klosové, co řeknu? To jsou story, jsou scénáře. Tak počkej, já si klíče uklidím, dám jim tedy mi. Taky klíč, jo, klíček jim dám. Ale jako nepřišli mě úplně jako už z žiravky rozváděné, jakože úplně, že by bylo. Ty jsi jen teď co říkal vždycky. Žiravka nic nedělá, že jenom se válí. Takže jako není úplně A1. Zváděný. Já opravdu jsem rozechvělý. Jsem vzal Enečku, nutričním čopu, gorilu, dejko psychomedosnej slovu, pak to se Darkos. Já myslím, že teda za Jituškou, jsi dostal agrobanku. Tyjo, tak ty fakt nevím, co řeknou. Řeknou. Jak jako spíš on dělá takový samotář, jo? Takže
asi, aby byli, by se to prohodilo, takže jsou tady mi dva. Takže asi ne, že jo. Jinak, Pivoso, já si myslím, že opět další baráček bude volný Lábus. Podle mě se už nebude chtít vrátit. I pošle Michalose pro dvojku. Jak on se musel přijet a vzít si důchodost a odjet. Maruška. Maruška, která se pase v bytě, protože nemá co kouřit, chlastat, žrát. Je retardovaná na automaty, takže ta také. To je takový 50 na 50, že jo? Ještě se musí tam topit. Nikomu se nechce topit, ne? Ale jediný, kámo, jediný Onda. To je provoz. Aleluja! Krásná blondýnka. To se dá strpět, že tady musíš čekat, když se na ní díváš. Mohl bys tady, abych mohl jet. Jediný Onda tam prostě jede dřevo a bude si topit. Tam u něj, u Ondi bude topovka. Tady se nevěde, lidé. Bohužel to tady se nevěde. Tak, žirafka tedy mi... Stojánku. Dělá takovou klasickou politiku. No, já si musím dotrénovat. Jdu si vypadat hadrosa. No, on má ještě jeden klíček. Má ještě jeden klíček u tý kočandy, že jo, schovaný. Víš, Čekoslováku. Pak podívej se venku, tam sleduju. Prostě jakože úplně nechceš. Chvilka půjde do garáže, protože budu mít až ve čtvrtek Stridex. Takže fakt má být dneska minus desítka. Jediný Libor se tam topí, že jo? To víme úplně. Vítuška byla v terénu. Ač jí bylo hrozně špatně, nemohla jít do Krumlova za Krumlovákama, to jste slyšeli, viděli, nemůžu. Nedám to, zvracím krev a najednou lítá jak šamrta. Vytuška s ní nějaké domluvosti jsou minulé zvláštní. Kámo, já jdu pohlavní a musím čekat i pohlavní. Prostě ten provoz je extrém. A opět stojíme. Dobro, žádno, zapíná, ty, open. Tak, konečně už jde přes most, fakt jako masakr. Nicméně, když jsem přemýšlel, Kamínka, nevíme, jak se bude jmenovat, Parákos, jestli opět Otrando House, anebo Ondia House. Mohl bych tam dát ty Kamínka, co budou mít v pátek, můžu spát jenom v sobotu, to je jedno. Ale jak je vytáhnout ty starý, že jo? To by tam museli dvoje. Bylo to vybourat, to se tam nezdělali Kamínka. To počasí. A pak se to takoby zadělalo, že jo, ta stěna s těma dveřma, takže to je jako nevím. To je jako, že nevím. To já jsem zvedal na jejich fejsy, co řeknou lidi. Já si ještě vemu odrobanku, kterou teda mám. Jsem malinko dobil jednu, aspoň kdyby náhodou něco, ale jinak nic brát nebudeme. Tam je ládíček, si třeba dojde. Předpokládám, tam bude ládíček. Já jsem ani úplně se jakože... Z toho radost jako. Nedávno volali kouš. To je včera nebo kdy? Jestli tady bude jenom chlastat, zase tady ožrala nic nedělá, tak ji okamžitě vyhodím v noci. Kam půjdeš, žiravko? No jo, to jsou malé fink. Nevážil jsi tady baráčku, furt se ti něco nelíbilo. Víč mám, no tak co? No tak bohužel, mě to taky myslíš. To nevěřím lidé, že tam zůstane žiravka. Tyjo. Tu. Filicii, zabíme je ještě chaos, laň. Tak. A ten sníh vypadá krásně, lidé. A to krásně. Jo, vkládejte básně. Pojď, blesk. Vypadá to krásně, lidé. Tu mám asi čočku špinovou. Vypadá to krásně. Ježišmarja. Takže teď začíná zima. Kdo se nevydá dřevo, ještě jednou. On dělá jediný. Věřím, že bude mít furt nějaký dřevo, co teď dělat, protože si dělá. Stavil si i baráček. Stanohaus. My jsme pak se zdechnul, pak tady nechtěl být, takže přijel o baráček. Teď dostane takhle, ten baráček. Samozřejmě jak dělal psychický vatr, tak je to povek. Jo. Ale jako určitě lepší než ve stanu, ne? Tak uvidíme, jestli jemu budou kouřit Kamínka, možná ne, možná se nějak ještě udělá. To samozřejmě ještě v pátek bych sem se tak stavil. Ale teď jako stavit barák je impossible. To je scénář, ne, jak se to všechno vytříbzil. Nicméně teď oni jsou v takovým rozpoležením zvláštním, protože žirafa má prachy, takže prostě dala jim chlasto, cigarety, teď mají rádi.
Ale co si lidi myslíte? Tak můžete typovat, kdy zavolají, ať vypadne. Co mám dělat, žirafku? Zkus se domluvit s někým, kdo by si tě vzal. S kým se rozumíš? S Maruškou? Nebo s kým? Hele, ne. A to jsi prostě livé, a to má tady všechno. Jo, počkej, já to nezdy řeknu Libolosovi. Libolosečko je malička tému. Tam se svítí? Lampičko. Tak hned jdu za váma, jo, mládeži. Mám takový důležitou, víš, řešení. Co? Cože? Já jenom skočím za Liborosem, hned jdu za váma, jo? Jseš tam, Liboros? Ty už spíš? Tak prosím, mám takovou zvláštní zprávu. A ty jako... Zuprávněný to umrtí. Ne. Je to velice zpráva, myslím si, že i oceníš. Chtěl bych si s tou poradit. Jako vlastně s nejstarším teď usedlíkem. Tady jsi nejstarší. Jakože teď v tom novém Big Bayru jsi nejstarší. Jo, ale Glábus byl. No to jo, to bylo dřív, ale jinak tady byl... Teď jsem tady já. Tak, ale poslouchej dobře. No. Žirafa byla je furt zimínka. No. Takže jak to dopadlo? Nevím. Zůstane v bytě. Je u toho vozička, že ne? Neští, ale vyhoděj, což si myslím, no, že bude teda dlouho. To nebude dlouho. Nicméně, oni teď se rozhodováním, ona má peníze, no. Takže on je koupil nějaký chlasty. A ona teď se rozhodli. Takže jsem to okamžitě šel řešit, že ten baráček opouští. Takže já ho hned obsadím výšky. Jasně. No. Jinak ona prostě by to nedala přes názvy. Další se mi napadlo, že by se ještě třeba mohli prohodit, kdyby chtělo tam se vrátit a oni do toho baráku. A oni chtějí být spíš jakoby, jakože interně, ne? Sami spíš, ne? V tom baráku tam jsou všichni. Oni jsou dva, že jo? Lotrandu je sám. No kde je Lotrandu vůbec? Teď tam je, ve dveřích. No. Ale jakože to mají velký barák, no. Ale tam jsou takový všichni, oni asi nechtějí tam být se všima, ne? No, chtějí být sami dva, ne? To jsou věci, viď? Já jsem to okamžitě vyřešil. A Lábu se podle mě taky nevrátí. Ne. Nevěřím tomu. Maruna, no, to Maruna se pase bytě. Takže to máš taky radost, že bude mít takovou to. On tě je hodnej, ne? Máš rád? Je, tak mi dělá dřevo. Dobro, tak já to vyřešit. Dřevo ještě nějaký máš? Dobrý. Budeš mi pak ty briketky. Tak, perfektní. Za ní není s tebou, víš? Bery, už jeho chrápat? Jo, to je půl chrápat. Koupit něco, jo? Všechno pohodě, jo? A to mi koupil, jestli pro peníze nebyl. Já jsem dělal jistě. Ale to jo, ale on si měl pro peníze... Co, on tam nešel? Ne. To je Jitrnice. On tam zase našel. A Jura tvrdil, že to tam nemá prý. Jo, ty nakonec, ty budeš nejmenší Jitrnice. Ty budeš nejmenší, pak budu já, pak všichni ostatní. Dobře, tak to pak 68 metrů. Já pak ti to řeknu, jak to dopadlo, jo? Kdo tam bude? Ty jo. Jo, jasně. To je pařez, pohádky z pařezu. Tak, má reži. Jitruška se vrátila? No. Jitruška? No, dobře, pojď u banku a vyrce je doma, protože mu nechala to. Ona furt jde v terénu, viď? Jinak asi dneska to má přijít, ty mrazy, ne? No. Co tam děláte? Jituško, máš ferobanku? Mám, když tady mobil a podívat na video. Jo, promiň, že tě ruším, jenom já jsem se chtěl zeptat, jo, nezlob se, jo, pa. A co koukáš na video, nějaký prasečiny? Ale na to Chorvatsku nějaký. Jaká celé? Ale, se mě to zase to strašně žere. No to jo, co ti se žere hnedka. No ty máš otevřího, aha. Tak Jituško, mám pro tebe zprávu, která je zatím mezi náma. Já jsem normálně, já s tím mám takovou radost, co vaříš? Já s tím mám takovou radost, Jituško, teď poslouchej dobře. Žiraf je zima. Tak kde to píš, proč to píš? Že mě zima už není, já jsem přestal chlastit, tak mě zima není. Prosím tě, to znamená, že opouští baráček. Tím pádem, kdo dostane baráček? Já nevím. Tak typni. Jo. Ondra s Kačenkou. Jo. Ty si to zaslouží a jsou ve stanu. Mají být velký mrazy teď. Možná už dneska zítra mají přijít velký mrazy, minus desítky. Já jsem přestal chlastit, mě zima není. Vypadáš krásně. A co přijdeš za votu? Jdeme za krnulákama? Repete? No. Ježíši, ty se jdeš Chorvatsko. Je to momentál. To ti se žere hrozně dát, ty. Já s tím mobilem neumím ani dělat. Hrozně dát. Co bys měli přijít sobotu ke Krnulákům? Šla bys tam, repete? No, já nevím. Se mnou, počkej, tam spolu. Moment, já nevím, jak se to zaráží do prdele. To se ti točí, to už máš v podatech. To už máš v podatech teďkon. To už máš... Tam mám 5 mega. No, to není moc, Jituško. A spali bychom spolu v posteli? Moment, ale není, ale tam... To nepůjde vypnout takhle, když se to... Dej to, no, teď, jak jsi to zmáčkla?
Chorvatsko. No, a ty ten trojeníček zmáčkni. Jo, on se to teď. A ten trojeníček, ten čtvereček. Teď. Čekej. Ty už nemáš data, Jizušku. Ale mám data. Ty už jsi skoro v trapu. Nereaguje. Tam bylo 5 giga. To ale, Jizušku, není moc na videa. To žere jedno video, ti se dvě videa máš po datech. Na Facebook to je dobrý, ale ne na videa. Rychlá z přehrávání dvakrát tomu nerozumím. Tak to věď úplně do trapu. Spodem to věď, tak to věď a hotovo. Takže já teď uvidím, jestli bude chtít Ondě ten baráček, anebo se projít s tím, s Lotrandem. Ondě si to zaslouží, ne? Hodnej, ne? No jo, já jdi tady furt řeže dřevo. Ty seško, půjdeme jak spolu za Kronováky, jenom já si musím aj odpočinout do toho chlastu sakra. A sobotu. Ne, ještě furt jo. Není dobře. Tak jo, tak já jdu tam, jo? Už ti ale přijít, ale? Tak! Mládeži! Jsem tady! Nečeká, nezván a jsem tu. Tak já potřebuji, tady Ondě? S Kačenkou? Tak, prosím vás, máme tady takovou radikální information, jo? No. Takže chci, abyste dostali všichni. Čus. Jo, ty jsi s osvětlovačím, tak. A teď poslouchejte dobře. Mám pro vás zásadní informace. Ano. Jo? Kterou vám řeknu, ale dalším dílo se. To jsem trošku takzvaně vyčuraný, ne? Tak si napustí, mačko! Všechny vás spasí. Celý svět, a i tebe, ha, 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 ha.